Hezké ráno také ode mě, pojďme se společně podívat i na dnešní počasí. Podívat se, před chvílí přišel i Petr a já jsem se ho právě chtěla zeptat, jestli uhodneš, od koho je ta fotka, a já zapomněla, že je to tady napsané. Počkej, já jsem senzitivní člověk, podle mě to poslal Karel Šula. No, super, a pouští draka, viď? No jasně. No tak jo. Tak skvělá fotka, Karle, skvělá. Takže posílej taky fotky, příště je dám. No a pojďme se společně podívat také na to, jaké nás dnes čeká počasí. Obloha by měla být většinou zatažená, až v případě přechodu, jestli bychom se mohli dočkat i slunce. Děkuji.